Ahoj, zdravím všichni posluchači Rockrádia. Dneska mají svátek Lucie a kdo jiný by měl popřát než? Ahoj, tak my jsme přišli popřát všem Lucím, ale ještě čekáme na Roberta, ten se někde zdržel, ale podle mě každou chvíli přijde. Jinak my vás zdravíme po dlouhý době, já už je tady. Moc ode, máme popřát Lucím? Jdeme přát Roberte. Dobře, pardon, jenom Lucí. Teda, kolem já nevím, no. Můžem. Dneska má svátek moje Lucka, to ti zaskočí, až se zakučká. Já jí mám ale opravdu rád, ránu do zadní, budu se dneska dát. Tak jsme upřáli všem Lucím k svátku, jestli nějakou znáte, tak jí to pošlete a já se budu najíst a mamovat. Čověče, to bylo dobrý, co? No, co myslíš, jako tohle nebo to hraní? To hraní, ty jo. Tak jo, tak uděláme nějaký comeback třeba v opeře nebo tak. To by šlo? Tak já to vám budu zamluvit, tak čau. Tak čau.